Tak jo, my jdeme dál po vlastně třetím neplatným pokusu, říkám to správně. Třetí neplatný pokus, to znamená, že průběžný lídr prchal v B, čas 20.01, jestli se nepletu. Tak, jdeme dál na základně se nám připraví chlapi z SDH Nahořany, okres Náchod. Okres Náchod, to si myslím, že pár kiláčků asi bude. Chlapi, to vypadá, že letos Extraligu zatím jezdí celou, účastnili se všech čtyř kol. Nejlepší čas zaběhli v Nevcehli za 17.89, což stačilo na 23. místo. V Plumlově to bylo 19.86, v Radíkově 19.21 a v Čechníně 18.53. Loňskýho závodu tady v Netíně se chlapi z Nahořan neúčastnili. Tak a jak SDH Nahořany si vedou na jiných ligách, takže na východočeské hasičské lize jsou celkově 8. z 37 body. Nejlépe šli ve Velichovkách, kde to bylo za 17.22. Když jsme se podívali na minulý rok, tak tam byla spousta nebodovaných závodů na východočeské hasičské lize, takže určitý posun tam vidět je. Zřejmě se tomu přes zimu věnovali. Doufáme, že dojde i k posunu zde na extralize, protože časy z prvních čtyřech kol by šlo určitě vylepšit a tím jejich umístění. A já se dívám na přípravnou základnu, tam už kreatinový monstra jsou úplně v palbě, tyjo, tam už to začíná působit. Tyjo. Tam ty broučci v ručičkách, tam už to jede, tyjo, tam už to nabíhá do vlasů, no jasný. Přesně tak, připravují se Pasohlávky, po nich Mysločovice, pak Prchalov A, Olešnice X a Zahnašovice. Nahořany. Blesku rychlá příprava, takže vidíme, že mají nachystáno. Vše je zkontrolováno, už jsou na startovní čáře, takže ať se daří. Závodníci, na místa, připravte se. Pozor! Tak, start na poprvé, košík máme v kádi. Vodu na stroji a teď uvidíme, co předek. Bude z toho letošní nejrychlejší čas v rámci EMAS Extraligy. Nebude. Bohužel nebude napravo nesražený terč. Já si myslím, že bystré oko fanouška tady a diváka tady v Netíně i na přenosu Fire TV vidělo, že pravý proudař se opravdu trápil s tou proudnicí, až skoro zastavil. A vidíme uzlíky, který už ho nepustili dál k terči. Takže tady máme další neplatný pokus. 5 družstev, 4 neplatný pokusy, Prchalov B ve vedení. Je vidět, že jsme nezačali moc dobře, že asi ta nervozita ze sobotního dopoledne tady určitě je, ale věříme, že Pasohlávky nasypali a mají nějaký speciální lektvar, který je dneska dotáhne k nějakým slušným bodům. No, tak co bychom si řekli k Pasohlávkám? Začátek letošního ročníku, já si myslím, že téměř říše snů. Plumlov 16.36, třetí místo.